Polska je jeden vnuk, tady ten, na kraji. A druhý vnuk je dole. Synka tedy dvanáctku a? Dvanáctku a šverku. To je tady tenhle? Právě jak prohráli od Žilík Hrvoda, tak se díváme si, jo. Já to moc nerozumím, půjdu fotbalu, jak se přiznám. Přibližovat moc, jo, to prostě se všem bagažíme. Venku musí. Mě překvapilo, jak je to velké. Víčka, protože já jsem to vždycky viděl jenom ty sítě, no. Že to mají jako na basket, když to dáme. Dva půl minus, co tam dohromady. Na vědičko předem.
šichtu, ale soboty dělám, občas dělám. Chci to domluvat tak ty šichty, aby mohli jezdit na půl. Naši vedou se. To je salovka nebo salovka? To je normálně? Fotbal, normální fotbal, no.
5 zápasů hrají. Teď kulhá, tak chytal, já byl v brance. A pak se hráli kluka, který je ale starší, než tady tyto, takže hraje jako za jinou soutěži, starší dorost. On chytá výborně, to je úplně, ale tady nemůže hrát, na to je. Thank you.
Thank you.
tři lovci talentů. Thank you.
půl druhé nebo tak nějak. Já neslyším. Já jsem hluchý. Prostě jsem tady hobby, ne do půl jedné. Ahoj. Come on!
Thank you.
už to bylo asi za Brankou Očanou. Když jsem stál, tak jsem to tak viděl. Já jsem kvůli to neměl v té tašce, víš, to je první a to mi vypadá. A jste tam pohávali a... Pešta! Pešta, Šelko! Pešta, Někdyby naše porazili náhodou, tak budou třetí.